Para pa pupi, para pa papa. Čau, já jsem Dom, ty právě sedíš Food Shop a vítáme tě v Itálii, kde jsme se rozhodli a vlastně jsme byli i pozvaní do headquarters značky Diadora, o který jsme vám točili například Food Facts a jsme vlastně, myslím, že jediný obchod v Čechách, vlastně nejspíš i na Slovensku, který prodává značku Diadora. Je to značka, která má hrozně hlubokou historii, co se týká sportu, vlastně i lifestylu. A my jsme se rozhodli, že se sem pojedeme kouknout, zjistíme co a jak, mají tady muzeum, mají tady tu Sport Village, což je obchod. A my tu všechno projdeme, co půjde, abyste viděli, jak to tu vypadá a nemuseli sem jezdit. Jdeme na to. Právě se nacházíme v sekci, která se jmenuje Diadora Museum a jak už můžete poznat z názvu, asi víte, o co tady jde. Jsou tady ukázané vlastně nějaký první postupy, jak se vyráběly tenisky, první přístroje, které se používaly, první ruční nástroje, informační panely z historií, kde je popsaná vlastně celá cesta tady těch značky, ale zároveň tu jsou vlastně vystavené i tenisky, které byly udělané přímo pro ty sportovce, který měla Diadora pod sebou, což je tamhle ta druhá místnost, která je právě teď za váma v podstatě. Je to tady fakt strašně moc, zároveň i kolaborace. Dresy jsou tu vystavený vlastně v podstatě ty nejvíc zásadní, který Diadora kdy vyprodukovala. A je to tu fakt krásný, je úplně strašně hezký vidět takhle tu historii pohromadě, protože Diadora, co se týká historie, má rozhodně co vyprávět, protože už má nějakou tradici. Právě se nacházíme v nejdůležitější části, teda aspoň za mě, což je samotná dílna, kde se z tenisky stane teniska, takže je to z návrhu na papíru a najednou tu tenisku můžeš držet v ruce. Zajímavý je, že je tady sice spousta strojů, který tady jedou od 106, ale nejsou to stroje, které ty tenisky vytvářejí sami, ale i na těch strojích je potřeba strašně moc lidský práce, takže se tady kombinuje lidská práce a vlastně je to ta práce na těch strojích. Zároveň tu kombinuju starší stroje i nějaký novější technologie a jde to od procesu ušití toho korpusu samotného, po tvarování, po nějaké natažení, nalepení podrážky, kontrola kvality, zabalení do papíru a krabice. Takže tady se fakt v podstatě z ničeho stává něco a na konci pomyslného pásu můžete vidět tenisku jako finální produkt. Právě se nacházíme v showroomu, což je taková klasická součást nějakých headquarters nebo nějaký pobočky větší značky, protože je to vlastně místo, kde se ukazují věci, které se chystají na další roky nebo respektive na příští rok většinou, vždycky na ty dvě sezóny hlavní. A jsou tady prostě, nesmíme vám to moc natáčet, protože spousta věcí tu je nepředstavených, takže vám je nemůžeme úplně ukázat, ale to, co třeba tady je a není ve většině showroomech, je, že tamhle mají například vystavení i kolaba, který už releaseovali a beznadějně se vyprodali. A další věc, která mě hodně překvapila, je tamhle na začátku a to je taková jejich vlastně workwearová sekce, když řeknu, což jsem ani vůbec netušil, že Diadora dělají prostě boty, které jsou odolné proti všem různým věcem přesně, aby byly teda vhodné do nějakého pracovního prostředí. Jsou tam nějaký oranžový bundy s reflektivníma prvkama a tak dále, takže každý den se dozvídám něco nového. Takže to bylo všechno pro tohle video, já doufám, že se ti líbilo. Doufám, že se vám ukázalo nějaký zajímavý části z Diadora Headquarters. Zároveň doufám, že se zase brzo koukneme do Itálie, protože tu bylo nádherně. Ty nezapomínej dávat odběr, like na video, nějaký hezký komentář a ještě vlastně vedle odběru máš ten zvoneček, který tě bude upozorňovat na každý naše nový video. Takže když něco vydáme, samo tě vyjde upozornění a nemusíš to potom hledat, což je skvělý. Mějte se.